Začal jsem pracovat v nemocnici. Dostal jsem seznam pravidel. Vítejte v naší nemocnici, řekla paní Smithová. Doufám, že se vám zde bude líbit. Už od dětství jsem chtěl pracovat v nemocnici. Vždy se mi líbila myšlenka zachraňovat životy. A teď se mé sny staly skutečností. Nasedl jsem do auta a jel do nemocnice. Byla to velká, stará budova. Když jsem vešel, řekl jsem recepční. Dobrý den, jmenuji se John. Jsem nový chirurg. Dobře, řekla. Vezmu vás k vedoucí personálního oddělení paní Smithové. Vedoucí byla vysoká žena středního věku. Ahoj, já jsem John, představil jsem se. Ahoj, Johne, odpověděla zvřelým stisknutím mé pravé ruky. Vaše práce bude velmi důležitá. Budete zachraňovat životy. Dovolte mi, abych vás zde trochu provedla. Ukážu vám vaši kancelář, šatnu a operační sál. Operační sál byl velký, moderně vypadající sál s velkým operačním stolem a spoustou chirurgického vybavení. Když jsem skončil rozhovor s paní Smithovou, dala mi klíč. Toto je klíč k vaší skřínce. Skřínky jsou ve vedlejší místnosti. Pak jsem šel do šatny. Když jsem otevřel skřínku, uviděl jsem obálku s mým jménem. Otevřel jsem. Kromě papírů, zahrnujících pokyny, co dělat v případě požáru, výpadku proudu a jiných neočekávaných událostí, byl uvnitř i list obsahující seznam pravidel. Pravidla pro přežití noční směny. Pravidlo číslo 1. Mezi 19. a 21. hodinou nechoďte na operační sál. Žádní pacienti v tomto období nejsou ošetřováni. Pokud z místností uslyšíte hlasy, nechoďte dovnitř. Chtějí, abyste se k ním připojil. Pravidlo číslo 2. Nepoužívejte výtah. Použijte raději schody. Pravidlo číslo 3. Pokud za vámi přijde starý muž, kterému vypadnou vnitřnosti, musíte říct, nemohu vám pomoci, pane, a jděte do prvního patra. Pravidlo číslo 4. Mezi 21. hodinou a 22.30 zůstaňte na recepci. Pravidlo číslo 5. Nedívejte se z okna. Pokud uslyšíte pláč, ignorujte ho. Pravidlo číslo 6. Do času 23.00 se ujistěte, že jsou všechny dveře zavřené. Pokud na to zapomenete, bude pozdě. Pravidlo číslo 7. Pokud jste unavený, spát můžete do 23.30. Pravidlo číslo 8. Přesně ve 23.30 jděte do kanceláře manažera. Pokud vidíte světlo vycházející z operačního sálu, utíkejte. Jděte na toaletu v třetím patře a zavřete za sebou dveře. Uslyšíte bouchání na dveře. Ignorujte ho. Když bouchání ustane, můžete bezpečně vyrazit. Pravidlo číslo 9. Jděte do rentgenové místnosti. Pokud uslyšíte pípání, okamžitě si nasaďte stínění proti záření. Radiace je totiž velmi nebezpečná.
Měl by tam být pacient. Vezměte ho na operační sál. Dostal nebezpečnou dávku záření. Sundejte mu oblečení a aplikujte mu injekci modrou stříkačkou. Nepoužívejte zelenou stříkačku. Pak ho odveďte na recepci. Poté může odejít. Pravidlo číslo 10. Přesně o půlnoci přijde pacient s příznaky rakoviny kůže. Ignorujte ho a držte se od něj dál. Není to pouze rakovina. Je to mnohem horší. A je to nakažlivé. Co nejrychleji jděte do kanceláře manažera a schovejte se tam. Pacient vás pravděpodobně bude hledat. Po pár minutách náhle zemře. Nedotýkejte se ho. Nechcete se nakazit. Do rána se jeho tělo rozloží. Pravidlo číslo 11. Po dobu noční služby neodpovídejte na žádné telefonní hovory. Pravidlo číslo 12. Pokud uslyšíte hlas své manželky, neposlouchejte ji. Není to její hlas. Můžete slyšet také jiné hlasy. Tyto hlasy neexistují. Je to pouze vaše představivost. Pravidlo číslo 13. Jakmile bude možné vyjít z kanceláře manažera, viz pravidlo číslo 10, jděte do suterénu. Budou tam velké kovové dveře. Zadejte heslo 2243233. Dveře se otevřou. Jděte dovnitř a po dalších schodech sejděte dolů. Vstupte do první místnosti nalevo. Jedná se o laboratoř specializovanou na laboratorní zvířata. V klecích jsou v laboratoři krysy a potkani, které je třeba nakrmit. Dle přiloženého rozpisu dejte každému hlodavci potravu. Buďte opatrný, ať vás nekousnou. Opravdu nechcete zjistit, jakou chorobou mohou být infikováni. Pravidlo číslo 14. Po splnění úkolu v laboratoři prosím vyjděte po schodech zpět do prvního patra. Pokud se na recepci nachází recepční, řekněte jí, že jste právě šli něco zkontrolovat. Vydejte se zpět na operační sál a vyčkejte zde do 6:00, kdy v nemocnici začíná ranní směna. Prosím, dodržujte tato pravidla, abyste zůstal naživu. Paní Smithová. Když jsem tato pravidla dočetl, první, co mě napadlo, bylo, že to mohl být vtip. Někdo z personálu si ze mě zjevně chtěl vystřelit. Nechal jsem to být a šel se najíst, jelikož za hodinu mi začínala směna. Úderem 18. hodiny jsem už seděl na svém místě v ordinaci, která sousedila s operačním sálem. V průběhu jedné hodiny se zastavili pouze dva pacienti. Jeden se zarostlým nehtem a druhý s očividnou laryngitidou. Vždycky pro mě bylo záhadou, proč lidé nechodí s těmito problémy ke svému lékaři, ale na pohotovost. Ale přece jen, kdo jsem, abych je soudil? S přicházející nocí jsem se pohodlně uvelebil na židli. Dal si nohy na stůl a sledoval zapadající slunce. V jednom okamžiku jsem zaslechl za svými zády jakési šeptání. Bylo prakticky na hranici lidského sluchu a ze začátku jsem si myslel, že se mi to pouze zdálo.
Po čase se ale šepot ozval znovu. A tentokrát to bylo hlasitěji. Teď jsem už nepochyboval, že tady se mnou někdo je. Vstal jsem a šel jsem se podívat na chodbu, která byla ovšem lidu prázdná. Nakouknul jsem všude, ale stále jsem nedokázal najít zdroj zvuku. V tom se šepot ozval znovu. Znělo to jako tlumené hlasy. A mně došlo, že vycházejí z operačního sálu. Ani nevím jak, v mysli se mi vynořila pravidla, která jsem četl, než jsem přišel do nemocnice. Opatrně jsem nahlédl z dálky po otevřenými dveřmi do operačního sálu. Bylo jasné, že je prázdný. Nikdo se tam nemohl schovávat. Nerozuměl jsem sice, co hlasy říkali, ale byl jsem rozhodnutý, že tam určitě nepůjdu. Sedl jsem si zpátky na židli a oči jsem měl upřené na dveře. Musím být přepracovaný, pomyslel jsem si. Předchozí dny jsem toho moc nenaspal, tak asi mám halucinace. Následující minuty mě přesvědčily o opaku. Hlasy se stále stupňovaly. Mluvili mezi sebou. Znělo to jako rozhovor pacienta a lékaře. Nakonec jsem musel sklonit hlavu a zacpat si uši. Hlasy začaly být nesnesitelné. Mluvili na mě. Volali mě jménem. A pak mě i uráželi. S úderem 21. hodiny hlasy ustaly. Sáhl jsem do šuplíku stolu. Vyndal jsem seznam pravidel a vydal se na recepci. Najednou jsem za oknem uslyšel pláč. Skoro jsem se podíval, když jsem si vzpomněl na pravidlo číslo 5. Nedívej se z okna, pokud uslyšíš pláč, ignoruj ho. Byla to žena. Její pláč se postupně změnil v hysterický křik, který mi trhal uši. Měl jsem ale na mysli pravidla a běžel jsem na recepci. Sedl jsem si za stůl v recepci a čekal. Znovu jsem si přečetl pravidla a do oka mi padlo pravidlo číslo 6. Ujistěte se, že všechny dveře jsou ve 23 hodin zavřené. Jestli na to zapomenete, bude už pozdě. Vstal jsem a rychle zavřel všechny dveře. Nastavil jsem si budík na 23.30, jak bylo uvedeno v pravidle číslo 7. Ale spát jsem nešel. Celou tu dobu jsem se zaobíral myšlenkou, jestli se mám pokusit o útěk, nebo jestli tady mám zůstat. Nakonec jsem se rozhodl pro druhou možnost. Obával jsem se, že to, co vydávalo onen ženský křik, by mohlo být stále ještě venku. Jakmile budík zazvonil, tak přesně podle pravidla číslo 8 jsem se vydal do kanceláře manažera. Najednou jsem za sebou uslyšel zvuk kroků. Ohlédl jsem se a uviděl jsem otevřené dveře operačního sálu a vycházelo z nich světlo. Něco z toho vycházelo. Přicházelo to ke mně. Rychle jsem vyběhl po schodech do třetího patra. Málem jsem upadl a zahlédl jsem věc, která mě pronásledovala. Jeho obličej byl celý rozkuchaný a padaly z něj červy. Drželo to skalpel a říkalo, je čas tě otevřít. Běžel jsem na toaletu a zavřel dveře.
Bouchalo to na dveře. Po pár okamžicích najednou bouchání ustalo. Vystoupil jsem tedy ven. Vzpomněl jsem si na pravidlo číslo 9. Jděte na rentgen. Pokud uslyšíte pípání, okamžitě si nasaďte stínění proti záření. Radiace je velmi nebezpečná. Měl by tam být pacient. Vezměte ho na operační sál. Dostal nebezpečnou dávku ozáření. Sundejte mu oblečení a aplikujte mu injekci modrou stříkačkou. Nepoužívejte zelenou stříkačku. Pak ho odveďte na recepci a může odejít. Šel jsem tedy na rentgen, ale žádné pípání jsem naštěstí neslyšel. Upřímně jsem si oddechl. Alespoň jsem měl teď o starost míň. Po pár minutách hodiny v átriu monotónně odbyly půlnoc. Pravidlo číslo 10. Přesně o půlnoci přijde pacient s rakovinou. Ignorujte ho a držte se od něj dál. Není to jen rakovina. Je to mnohem horší. A je to na každém. Na recepci jsem uviděl mladého muže. Řekl, že má rakovinu a že mu musím pomoci. Ale já ho ignoroval. Vzpomněl jsem si na pravidlo číslo 10. Schoval jsem se v kanceláři manažera. Přišel a hledal mě. Pak po pár okamžicích ale zemřel. Bylo to hrozné, ale vzpomněl jsem si na pravidlo číslo 13. Jakmile bude možné vyjít z kanceláře manažera, vyjít z pravidlo číslo 10, jděte do suterénu, budou tam velké kovové dveře. Zadejte heslo 224233. Dveře se otevřou. Jděte dovnitř a po dalších schodech sejděte dolů. Vstupte do první místnosti nalevo. Jedná se o laboratoř specializovanou na laboratorní zvířata. V klecích jsou v laboratoři krysy a potkani, které je třeba nakrmit. Dle přiloženého rozpisu dejte každému hlodavci potravu. Buďte opatrní, ať vás nekousnou. Opravdu nechcete zjistit, jakou chorobou mohou být infikováni. Šel jsem do sklepa a našel jsem dveře. Zadal jsem heslo 224233. Pak jsem vešel dovnitř. Šel jsem do laboratoře. Podle instrukcí jsem sešel do sklepa a nakrmil laboratorní zvířata. Musel jsem být velmi opatrný. Někteří hlodavci měli tak velké a ostré zuby, které po mně neustále chňapaly ve snaze zakousnout se mi do ruky. Nakonec jsem to ale všechno zvládl. Vystoupil jsem zpět do prvního patra. Oproti předchozímu stavu seděla na recepci žena. Slovo žena měla v tomto ohledu spíše abstraktní smysl. Jistě, měla oblečení jako nemocniční sestra, ale její oči, ty rudé zorničky. Mohu pro vás něco udělat, pane doktore? Pronesla, aniž by se pohla. Dokonce ani její rty se snad nepohnuly. Ne, děkuji, myslím, že už půjdu domů, odpověděl jsem bezmyšlenkovitě. Jste si tím jistý? Pronesla žena šeptem a vycenila zuby. V tom okamžiku jsem si uvědomil, jakou jsem udělal strašlivou chybu.
Zapomněl jsem pravidlo číslo 14. Otočil jsem se a začal jsem sprintovat do operačního sálu. Za mnou se ozval hřev, který jakoby přicházel z hlubin země. Doběhl jsem do místnosti a zabouchl jsem za sebou dveře. O vteřinu později na ně dopadlo tělo, ve snaze je rozrazit. Za dveřmi jsem slyšel ohlušující hřev. Držel jsem dveře zavřené až do svítání. Ani nevím, jestli jsem usnul nebo omdlel. Když jsem se probral, venku už bylo světlo. Byl to ten nejkrásnější úsvit, jaký jsem kdy viděl. Jako v omámení jsem vyšel ven z budovy. Cestou na parkoviště jsem potkal paní Smithovou. Ráda vidím, že jste to zvládl, pronesla s úsměvem. Budu se na vás těšit zítra večer. Vezměte si den volna. Nebyl jsem schopen odpovědět. Zíral jsem na ní, jak prochází kolem mě. V posledním okamžiku, když jsme se míjeli, všiml jsem si, že jí v očích zasvítily rudé zorničky. Nakonec jsem dal v práci výpověď. Chtěl jsem sice zachraňovat životy, ale tohle na mě bylo přece jen trochu moc. Já mám nějaké limity. Mám teď práci, která je klidnější. Stal jsem se obvodním lékařem na jednom malém městě. Jedné věci, které se ale přesto nemůžu zbavit, jsou ty noční můry. Je to už snad týden, co mě pořád zlobí jedno zranění na ruce. Vypadá jako pokousnutí od nějakého hlodavce. Ale vůbec si nedokážu představit, kde jsem k němu přišel. A to je konec této creepypasty. Doufám, že se vám její poslech líbil. A pokud tomu tak bylo, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Děkuji a přeji vám krásný, strašidelný večer.